ještě, že tam jede to auto v Brdě. Po 2 kilometroch odbočte doprava. Prepočítavanie trasy. Pokračujte po ceste kilometrov. To je pěkný, že tady? Zvláštní. Si představ, když tady ta mlha začne. Tady je? Jak v tom filmu, pamatuje to srdce, statečné srdce, ne? Jak, no nebo těkeme, ne? To je mlhy, ne? Jo. Takže se ztratí. Že on chce jet slow. A houby, on se ztratil. Aha, on se ztratil. Aha, no. A stejně se budeš vracet, že? Jo. Dívej se, jak je ovce úplně to, jiné. Já jsem slyšela předtím, Měli se zde jak Yorkshire. To jsou asi... To jsou asi yorkshirské ovce. Yorkshire. Když se v takém herbu ten statek na vrchu. No ty se nedívej, jde na cestu. Jo. Přecházíme přes... Ty kokot, co to bylo? Budu muset vystříhat. Některé pasáže. Jsem zvědav, z které strany my k tomu přijdeme. Krásné. Kde je Maruš? Garáži. V garáži. Že se on už je v ulici. Riadnej. Já se na to podívám až doma, zavírám oči. Ty bacha! Janek, kurňa, prosím. Dívej se, jako mají srst. Yorkshire. Kudaci, víš, ty už jsou sražebec. Čauaj, ty vrdě. Já nebudu si vidět. Jeď pomalu, kašli na něho, kurňa. Dívej se na to, jak to... To jsme nejeli. To jsme fakt nejeli. No a je to pěkné, ne, když tady jedeš poprvé. Tak se jde dole, teda. My jsme jeli tou spodní cestou. Pozor! Slowly! Tam přibržďoval. Kurva, slowly. Jdeš na jezero. Mám ti škrtí? Ne, to je to. Krti. S tím Rastový. Co? Video. To jsou pěkné grapy, dívej se na to. No jo, tak je tam dole. Já to pustím potom jako průvodce, jako tady. Dám to na Facebook. Ty bede, to je sila. Paráda. Kam teď? Já nevidím cestu před sebou. Bacha. Bacha, to je cesta, kudy. Jo, jezerko je tady pod náma.
Cesta nikde. No, vidíš, už tam stojíš. Camping. No, už jsme tady. No, jdeme tam po fotice, nebo co? Maroš už tam je určitě tak. Asi jo? Nebo až potom. Tak můžeme se pofotit. Jo? Tak chvíli, když jsme tady.